Takže zdravím všechny, vítejte zpátky u Totally Accurate Battle Simulator. Mimochodem děkuju moc za všechny lajky u minulého dílu. A dneska tahle hra má update. A má hodně velký update. Přidali tady Star Wars postavičky. Já nevím, co všechno tady přidali, protože když se podívám v sandboxu, tak je tady vyloženě neon. Což znamená, že tam budou Jediové. Já nevím, co tady všechno má přesně být, ale má to být velice, velice zajímavý. Ale první, než tohle můžu udělat, tak možná musím skončit kampaň. Už jsem u 12. levelu. A napadlo mě, že ty zajímavější levely bych už tady mohl natáčet. Samozřejmě to budu daleko víc skipovat a nebudu to až tak moc obkecávat, aby jsme se dostali k tomu nejšťavnějšímu, na co se tady těšíme. A to je samozřejmě ten Star Wars. Každopádně, teď, co tady můžu dát? Hele, já si myslím, že Clintonová, paní Clintonová by tady tohle mohla vyhrát nejlépe. A dáme tady nějaký lužičníky, že jsem si zatím, co jsem tady tuhle hru hrál, že archeři nejsou zrovna až tak špatní. Takže jdeme do toho, hurá do akce, hurá do boje, doufám, že aspoň tady něco uděláte zajímavého se svým životem. Je, co tady vůbec je proti tomu, ježiš, jak to jsou plebíci. Je Clintonová rota, neříkej mi, že tady tohle nedáš. Ukažím tu sílu těch mailů. No, to je, oh ne, Clintonová umírá. Tohle je špatný, cože? Jak to, že to tak nedala? What? Tyjo, já jsem vždycky žil takový v té iluzi toho, že je strašně silná, ale tak očividně asi není. A co Trump? Trump asi, proč jsi tak dopředu? Co ten Trump dělá pro boha, když to je jasný, že tady nemá absolutně šance na výhru, když bude dělat tady tohle, o můj bože. Dobrá, takže oni úplně kompletně, to je další věc, oni změnili, ani natolik změnili všechny ty postavy, že už ty kary jsou až tak silný jako bývaly. A co třeba Ninja Masterové, ty mě nikdy nesklamali, ty vždycky byli silní. Tam je tam Ninja Nástři, ty budou dobří, já jim věřím, já jim z nějakého důvodu věřím a vím, že budou úspěšní, takže pojďte na to, hurá do akce. Ne, jim se zase nedaří. A jim se zase, i když, možná čistě teoreticky. Pojď hlavně ty velký sundej. Jakmile sundáte ty velký, tak to je všechno oka. No ne, oni sundali jednoho vlastního. A buď přes palubu. No to oni zase prohráli. Ok, tady tohle nemůžou sakra vyhrát. Tohle je tak strašně moc. Těch postav tady máme tak strašně moc, že tohle, kdyby jsme prohráli, tak by bylo velice nepříjemně. Tohle musíme vyhrát. No ne, víte, co tam dáme? Já už vím, co tam dáme. Ok, lučišníci, prosím vás, nesklamte mě dneska, pro boha, ukažte jim, kdo je tady pád. Furt prohráváte! Oni strašně stížili všechny ty levely, že najednou to není, nemůžu tady použít jednu strategii, kterou jsem použil předtím, pokaždé. Víte, co tady bude, ale dobrý, takhle dva. Ok, už vím, co udělám. Jako není to úplně nejlepší nápad, ale je to rozhodně asi lepší nápad, než jsem doteďka měl. Wow, ty exploze, tohle je skvělý začátek náhodou. Jak všichni uhořeli, já vám to přeju. Já vám to tak přeju, že jste všichni tady uhořeli, jak jste šerdali. No nic, uvidíme, jak se jim tady vydaří. Teď tohle bychom už mohli vyhrát. Sakra, no tak, prosím, vyhrajte to. Ne, ti vikingové tady dělají strašně moc. Sakra, kam zdráš, běž to do nich naprat, ne? Co tohle sakra mělo být, viděli jste ten barel? On vůbec nic neudělal. Ne, tohle je špatný, tohle je strašně špatný. Ježišmarja, kolik vás tady je, do tak, sundejte to. Hele, ale náhodou tady tohle vypadá celkem nadějně, se tím celkem vydají, to vypadá nadějně, tak prosím, střílejte, ukažte jim, kdo je tady pán, ukažte jim, kdo je tady alfa samec, dělejte. Proboha, to je tak strašně broken, já tady nemám co dělat, je to tak strašně sra. Vy chcete armádu, já vám tady pošlu armádu, sakra, vy jste si uvědomili, s kým si tady zahráváte. To je ono, pořádně, střelte, ukažte jim, kdo je tady pán. Ani ty velký bestie sundejte, tyhle bestie hlavně sundejte, proč to nikdo neposoukuzuje, podívejte na ně. Oni na to úplně prdí, oni na to úplně kašlou. Již sakra, naučte se soustředit na ty správné targety. A ne, tady tohle, na tyhle věci je tak strašně velký nespolech. O můj bože, že bych to už konečně dohrál. To ne, já to prohraju. Já tohle musím prohrát, jo, tohle už prostě jenom z principu, kolik času jsem věnoval tomuhle levelu, tak by to bylo teďka jako celkem dost, že jsem to fakt vyhrál. Vy ani nevíte, kolik času jsem tomuhle věnoval. Já jsem teďka před psychickým rozpadem, že bych konečně zase vyhrál, ne, to ne, pojď, dodělej ho, dělej, ukaž mu, kde tady pán, ježišmarja, kolik jich zabijí, to je taková bestie, tenhle zmr, podívejte, kolik má šurikenu, já jsem to prohrál, pojď, dodělej to. Ukažte mu, kde je tady pán, dělejte! No tak prosím, chcípně, konečně! Kde poslední přeživší! Dělej! Jo! Konečně vyhrávám! Vy ani nevíte, jak pro mě tohle je psycho. Ani nemáte jedinečnou ideu. Jak moc je tady tohle pro mě těžký. Ty mě třeba tenhle level přijde úplně šíleně lehký. Vedle tam toho levelu, který jsem se koukou hrál. Proč je tenhle level výš? Můžete mi to vysvětlit? O ne, co se děje? What the fuck?
Co je teďka tady za problém? Proč jsme nevyhráli? What? No, konečně, díky bohu, já jsem zalkl, že to zase zabugovaný. Oh, vy ani nevíte, jak se já bojím. Wow, co tady tohle? Tohle, že mi uchrnu asi trošičku novější mapa. A dobrá, máme 15, to není moc. Víte, co tady proti tomuhle dáme? Já vím, co tady proti tomu dáme. Dobrý dva mini ninja mastery. Víc toho ani já ve svém životě nepotřebuju. A nějaký prezenty by se tam mohli dát, že? Jenom na zmírnění atmosféry. Jo, tomu se takhle může říkat. No nic, hurá do boje! Ukažte jim, kdo tady vyhrává. To ten ninja master je slabý, že? Celkem. No ne. Ok, ten ninja master je hodně slabý. Ten býval hodně silný předtím. To oni ho strašně nerfnuli, já se to ani neuvědomuju. No easy, tohle je jednoduchý, co tady sakra řešíme ještě. Pojďme to konečně vyhrát, hurá, do dalšího levelu. O ne, tady tohle je trošičku víc, že tentokrát. To není problém, to není problém, my to zvládneme z naší strategií samozřejmě. O, tady je hodně lehce sundáváme, pojď! Ukažte jim, jak se tady vyhrává, hurá! Konečně další výhra. Jo, ne, ono je to čím dál těžší. To není moc dobrý, wow, proti tomuhle, počkej, to jsou jenom ti ninjové. Počkej, tak to vím, co uděláme, to akorát ninjové jsou strašně, strašně slabí proti archerům, jestli to teda nezměnili, tak tady tohle by měla být úplně ultimátní strategie, která by nám měla vyhrát tady tuhle hru. To vám tady zaručuju. Archeři vyhrávají na plnou čáru. Ale, ježiši, ne, co je tady tohle, proboha. Oni vyhrávají, víte proč oni vyhrávají? Protože ninja se k ním obecně nemůže dostat, jo, ale mám pocit, že tady tohle bohužel, jelikož ti archeři z nějakého důvodu dělají něco, co by neměli, tak mám pocit, že tohle není ale ta situace, o ne, tady mají ninja master i, to asi nevyhrajem, to asi nevyhrajem. Ach jo, oni tady hlavně, že oni mysleli tak strašně moc toho, že bych je dal ještě víc dozadu. Už mi prosím vás říct, proč tady nedám Hillary Clintonovou, když je tak o tolik lepší, proč to pro boha nedělám? Když ona má tak strašně jednoduchou hru tady, podívejte na ní. Oh, podívejte, oh, proti Ninja Masterovi se akorát bojím, ale tam jenom jeden Ninja Master, který ji trefuje. Tam jenom jeden Ninja Master, ona Clintonová, ale je gigantická, ta by to mohla úplně bez problémů zvládnout, pojď, no tak, ukaží, kdo je tady pán. No tak, Clintonová, nezdávej se, vyhráváš, pojď do toho. Jo, je to tam, já jsem se trošku tady bál, ale abych vám řekl pravdu. Jsem rád, že to dopadlo, jak to dopadlo. Tady můžeme udělat klasickou Clintonovou. A dáme tady vedle toho nějakou takovou, jak se tomu řekne, takovou tu smetánku, dáme tady takový trochu takový ty omáčky okolo, jo, to samozřejmě to hlavní, takový ten kuře, ten šťavnatý steak, jo, ten tady udržíme, ale musíme to trochu okořenit, si chápete, jak to myslím. O, to je ono, protože oni ti plebové kupují Clintové čas, to nic ona tady samozřejmě, že to vyčistí, je to tak? Ne, nevyčistuješ vůbec nic a Clintová je prtva. Wow, protože oni mají, tyjo, tam je strašně moc. Samuraj, uvědomujete si, že každá ta jednota svoji pětistovku. Ale je pravda, že mám 3000, abych neměl si tady moc zadávat, že? Dobrá, ošetříme to trochu víc, myslím si, že tady tohle by mohlo pomoct. Já vím, že jdu vždycky strašně na kvantitu, ale kvantita tady opravdu vyhrává. Tady není co řešit, tady zkrátka v momenty budeme vidět kvantitu, tak vyhrajeme. Tady není co proti tomu dělat. Sakra, podívej na tu armádu, kterou tady musí čelit, i když. Sakra, my to ještě ale vyhraný nemáme zdaleka. No ne, my jsme to prohráli, že? Ježíš, ty samuraj mástry jsou strašně silní, strašně, strašně silní, to je šílený. A ten ninja master nám dělá takový strašný problém, nebo já nevím, co to je, samuraj master to je. Pojďte, jak tady furt skáže, prostě vás prostě ho zabijte. O ne, my to zase prohrajeme, že? Jo, my to prohrajeme. O ne, tohle je špatný. I když máme tady nějakýho ninju, já mám jednoho, pojď. Ježíš, to bylo tak strašně blízko. Viděli jste to, to bylo tak neskutečně blízko. Oh, proč se vám tady tohle děje? Jo, vím proč. Víte co? My tady totiž tu Ázii tady, jo. To musíme ty některé ninja tady dát úplně i dozadu, aby měli víc času, protože já mám pocit, že oni se dostanou strašně blízko k těm samurajům a potom umírají. Potřeba by uhořeli v pekle. Pojďte, ukažte jim, kdo je tady. Ne! Ne, proč musíš takhle? Proč vybuchoval? Musíte mi to vysvětlit, co se tady sakra stalo, proč takhle vybuchnul. O ne, podívejte na jak černál. Tady hoří na tom, že to je stejně úplně jedno, protože on vydrží úplně všechno. On vydrží naprosto úplně všechno, co proti němu mají čelit a to prostě to nemáme, tady nemáme absolutně naději teďka tady tohle vyhrát. Bohužel, bohužel tady to je opravdu ztracený. Počkat co? On to nakonec, oni nakonec umřeli, i přesto, že tam spáchali moji sebevraždu. Wow, dobrá, no. Mimochodem, tohle mám pocit, že je 20. level, takže už se blížíme k ninjovi. No, konečně, já se tak strašně těším na ninjovi. K neonu se blížíme. Co tady musíme vůbec udělat? To vypadá to hodně, hodně komplikovaně, ale vím, co by tady pomohlo. Podle mě nejlepší by bylo, kdyby jsem tady dal strašně minule, když jsem tady dal takhle ty ninja mastery, tak to udělalo svoje divy.
Tak, zkusíme tady tohle, uvidíme, co to udělá, uvidíme, co z toho vypadne. Jako tady tohle je velice, velice dobrý. I když, já nevím, beru to zpátky, je to špatný nápad. Jako měli by to teoreticky dát. Ono se to nezdá, ty Ninja Masterové, jako by měli opravdu mu ubrat. Tak pojďte do toho, upustte se do něj. Dělejte, střílejte se, kra, co se tady děje. A ne, vy to zase prohraješ, že jo. Prosím, sundejte ho, podívejte, kolik je tam ještě žurikadu, dělejte, sundejte ho. Víš, to je tak strašně jednoduchý, ne, poslední silej. O, můj bože, jsi byl skoro mrtvej, kámo. Zkusíme tady dát jednoho úplně na začátek, aby to mohlo zapálit. Tady před něma a potom tady dáme úplně armádu masketu. Mohli bychom tady dát i Clintonovou, že? Clintonová nikdy neuškodí, dáme tady i Clintonovou, uvidíme, co udělá Hillary. Uvidíme, co udělá naše Hillary. Možná udělá něco zajímavého, možná nám pomůže. No nic, puf, tady tohle teďka vybuchlo. A já chci, aby tenhle, on se tenhle nechytne, ale toho. Tak to je blbý, no. Dobrá, proč Clintonová nedělá nic zajímavého? Jo, už to, už jede. Clintonová už střílí. Už střílí ty dopisy. Dělej, Clintonová! Ježíš, proč ignoruje tam toho? Dobrý, dobrý, neignoruje ho, neignoruje. Jde po ním, jde po ním. Drž se, drž rovnováhu, drž rovnováhu zase. Zkus mu dát co největší damage předtím, než umřeš. To je jediný, co po tobě já požaduji dneska. Pojď, pojď. To bys mohla dát. To bys mohla dát tady tohle. Vím, že to je velice, velice napínavý důl, ale já vím, že já ti věřím. Ty to musíš dát, prosím, dej to. Jo tak, když ho zabiješ, tak teďka vyhrajem. Teď hned vyhrajem. Teď hned. Máme ho! Konečně, konečně. Oh, vy ani nevíte, jak já se cítím. Oh! O ne, já to nemůžu používat! O můj bože, podívejte na ně, to jsou, já je tak strašně chci hrát. Já tak strašně chci to vyzkoušet. Já vůbec nevím, co proti tomu je dobrý, takže budeme to teďka zkoušet, budeme teďka testovat. Zjistíme, co je nejlepší proti něm, zjistíme, co proti něm hlavně funguje. No uvidíme, držte mi palce, snad to vyjde, snad to bude dobrý, snad to bude fungovat hlavně. Já nevím vůbec, jak tíhle. O ne, podívejte na to, oni vypadají tak strašně krutě. Oni vypadají tak strašně cool. Mně to absolutně ani nedávadí, že dostáváme teďka na prdel a prohráváme, protože to vypadá tak strašně dobře. O, jako oni vystřelí cokoliv z jejich, já nevím. Moment, tak jo, co bychom tady mohli teoreticky dát? Jako, myslíte, že Hillary tady bude dobrá? Já si myslím, že ne. Podle mě to až tak jednoduchý nebude. Wow. I když Hillary jede, jako, Hillary opravdu jede. Ne, nejede. Nejede, bohužel. O, ne, Hillary. Hillary, dělej! Prtele. Skoro ale, má to malem. A co kdybychom tam dali nějakou tu Azii? Že takhle bychom dali to a dali bychom tady milion peasantů okolo nich, aby se jako takhle ztratili v davu, chápete? Protože musíme koupit hlavně tady čas, to je to nejpodstatnější, tady kupovat čas pro ty hlavní keríčka, co tady máme, tyhle dva. A chceme ideálně, aby umřeli jako úplně poslední, co se asi tady nestane, tady chcípne jako úplně první. Takže už automaticky jdeme proti tomu, co jsme opravdu tady měli v původním plánu. To není moc dobré, že? A to není vůbec dobré. Tak jo, tyhle dva Ninja Mastery schováme a dáme úplně do pozadí. A víte co, místo Ninja Masterů, tam zkusíme dát něco jiného, zkusíme tam dát normální ninji. Jako můžeme jich tady dát celkem dost, ono se to nezdá, ale... Prosím, funguj. A, prosím. Ukaž jim, jak se tohle vyhrává. Kam oni dávají na ranu, to je šílený. To je přesně důvod. Počkat. A co kdybychom, co kdyby... Tady jsme dali takhle shieldy všude. Okej. Okay. A za to jsme dali ty food money. Úplně starý old school combo, že bychom tady vyzkoušeli. Co je na to? A dáme tady krála a královnu. Úplně v pozadí, aby se neřeklo. Tak jo. Běžte do něj, ukažte jim tady, kdo má vyhrávat. Kam oni jdou i přes ty shieldy. Oni prostě sundávají i ty shieldy úplně. Wow! Co to bylo? Co se sakra tam stalo? Oni mě ale úplně všechny sundali. Viděli jste to, co? Cože? Zkusíme tady dvě balisty takhle z boku. Čistě teoreticky. Zkusíme tady dát i třeba, já nevím, lučišníci možná budou nejlepší na tu vzdálenost. Já jim věřím nejvíc, protože jsou takový hodně konzistentní a kolik tady dáme takhle. A potom bychom to mohli nějak vycpat, že? Asi pezenty tady dám, já nevím, jak jsou moc dobří. Já budu předpokládat, že v tenhle moment, jak ty pezenti už půjdou do nich, tak budou tam ty zadní jednotky už budou mrtví. A uvidíme. Uvidíme, jak tohle bude v reálném životě fungovat, když ty paliste tak strašně na hovno. Ty paliste je tak strašně na hovno, oni vůbec nic netrefují. Oni vůbec nic netrefují. Ach jo. Oh, ta černá díra, to bylo dobrý. Wow, tady se dějí různý efekty, to je krutý. To je náhodou drsný tady tohle, že se to takhle děje. Ok, ale tady zkusíme dát něco jiného. Katapulty tam třeba zkusíme dát. Musíme tam dát něco jiného. Protože ty balisty a já jim fakt už přestávám věřit. To je smutný si se tady tohle říkat, ale. Jo, bohužel. No, uvidíme, co to udělá. Uvidíme, jak to bude vypadat teďka. Tak jo, běžte do nich. Au! No, moc jich nesundal. Ach jo.
Tohle bude tak strašně těžký. Aspoň toho žitíci ukažte jim něco. Dělejte něco pro boha. Ach jo. Dobrá, kanony. Co kanon? Kanon je vždycky dobrý. Kanoni mě nikdy neselhali. Hej, zkusíme dát vikingy. Hej, ti by mohli fungovat, co vy na to? Vikingy a peasanty. Tyjo, to musí fungovat. Dobrá, tyjo, kanon už dělá hodně na začátku. Ani tohle nezačalo a už celkem dost tady má výsledky. Wow, my fakt, ne, nevyhráváme. Nope. Tyjo, ty swordmeni dělají, nebo ty s tím lightsaberem prostě dělají tak strašně moc. To je nechutný prostě, já jim nemůžu nic udělat. Oni fakt jako legit ty, oni tady solo tahají tuhle hru. Wow, tak aby se musel stát nějaký zázrak. Ale poslední tam žil. Tak to na. Oni je tady na jednu ranu ty archeři! Hej, to je dobrý, kdyby ještě něco trefovali, to by bylo ještě lepší. Oni je tady na jednu ranu, když je trefí. Když je trefí, to je taková podmínka, jo, tady. To je velice, velice nepříjemná podmínka, protože já mám pocit, že to se absolutně nikdy skoro neděje u mě, ale možná teď, ty jo, ale teďka to vypadá trochu nadějně, že? Teďka to vypadá reálně nadějně normálně, já nevím, čím to je on, ne, pojď, střel. Wow, pojď, my to vyhráváme! Pojď to tak, držte to. Ten kanon je zabugovaný, ne, on ten kanon je zabugovaný, já jsem byl vlastního. Počkej, on furt žije, počkej, to možná víte, to jde. Pojď, teď střel. O ne, já se nemůžu dívat. Do prdele, to bylo tak strašně close. Zkusme tam dát něco jiného, zkusme tam dát barbariany. Možná to dopadne líp. Já nevím proč, ale já mám pocit, že tady je největší problém, že prostě ta naše frontlinka nic nevydrží. My potřebuji prostě koupit víc času. Dobrá, tihle dají se jim zatím nebo ne. Co se taky sakra stalo? Jak to, že ten kanon tenhle umřel? Já to nechápu. A teďka to vypadá úplně naopak, tyjo. Co se tam stalo? Mě to strašně zajímalo, co tady bylo tak strašně špatného. Aha, tihle ho trefili totiž. Aha, wow. Wow, to byl dobrý, to byla dobrá střela. Pojď, teďka ještě ty. No tak ukážím, kdo je tady pán. Počkat, to si děláš srandu. Ono to, ježíš, neříkej mi, že to takhle RNG, že já teďka tohle vyhraju. Já mám úplně stejný setup, lidi. Úplně stejný setup jako minulý kolo a vyhraju. To je hrozný. Neříkejte mi, že tohle je tak strašně random. Já to nechci slyšet, já chci vědět, že je zamítý můj skill. Dobrá, a co dělají tyhle vůbec? Jako kdyby tam ti další. A tady je nějaká nová jednotka, vypadá jako nějaký plamenomet, nebo co to je? O ne, jako vypadá to dost strašidelně. Wow. Aha. Tohle já mám pocit, že asi jsme teďka právě prohráli, protože... Jo, tečka, vy prohráli jsme. Tohle nemusím absolutně řešit, jako... Co to do prdele je? Kámo, oni... To je tak strašně... Wow, požad, možná. Ty, že teďka všechny zabijou, nezabijou, oni ani nezabijou. Oni prostě pozabijí, ti zapeři, pozabijí úplně všechno, co já mám. Všechno, co jsem miloval. To je hruza. Co mám proti tomuhle dělat? A ne, tohle dopadne zle, že? Nebo what? Co se tady teďka děje? Počkat, lidi. Oh shit, to bylo dobrý, to hrálo v můj prospěch tady tohle právě. Tohle hrálo hodně v můj prospěch, kdo vůbec ještě žije? Poslední, ježiš ne, ježiš kam lezeš, oh prosím, chcípni, dělej, tohle je poslední týpek, co tady, ježiš, my jsme to vyhráli, děkujte, tak strašně moc, že jsme tohle vyhráli, ne, to je tady tohle zase, protože to by bylo asi hodně jednoduchý, že, kdyby tohle fungovalo. Tohle by bylo hodně jednoduché, kdyby tohle fungovalo, hoši. Tohle asi takhle bohužel fungovat nebude, ale můžeme doufat, že to takhle fungovat může. Wow, cože, počkat, co to dělá? Co dělá ta slípka? Wow, tak to ne, co to do prdele je? To si děláš ze mě. Tohle už není, ale tohle už přestává být velice rychle, jako kdyby tady rapidně vtipný, jo, tady tohle, co se tady právě děje. Možná katapult by tady fungoval, ale... Tak je takhle a takhle druhý pro tuhle část. A zkusíme tady dát asi hodně archerů a doufat, že nám něco tady vymáčknou. A footmany tady ještě dáme samozřejmě. OK. Dobrá. Tak jo, já počítám s tím, že tohle vybuchne a je to hodně nadamageuje. Tím pádem, wow, to je dobrý, to je super, vypadá to zatím nadějně. I když, možná ne, že? Je to nadějný nebo není to nadějný? Já nevím. Musíme sundat tady tohle. Wow, to je dobrý, už je to zase nadějný. A nebo není? Já nevím, co se děje. Já nevím, jestli vyhráváme, ale tenhle je hodně. Wow! OK, kámo, já mám pocit, že už oficiálně jsi mrtvý. Nechci ti nic říkat, jo, kámo. Jo, my jsme vyhráli! Konečně! Ježíš, já jsem tak strašně nadšený na další levely. Tohle mě neskutečně. To mě tak strašně baví.
Já nevím proč, zkusíme tady dát rovnou další barel, protože já mám pocit, že ten barel nám vždycky strašně pomáhá. A zkusíme tady takhle dát dva kanóny. A zkusíme zase udělat tady dát armádu lučišníků, protože já nevím proč, ale je to přijde, že to strašně silný, když tady máme ty lučišníky. A zkusíme Clintonovou. OK, zkusíme, co udělá Clintonová. Já ji nechci podceňovat. Nechci ji ani přeceňovat, ale musíme v ní doufat. Musíme doufat, že udělá nějaký zázraky tady. Dobrá. Tak jo, tohle jsme teďka právě asi zabili nebo nezabili? Co to sakra je? Ježiš, já se normálně tady bojím. Ale očividně já si to nepřežil. OK, to je dobrý, to je dobrý. A co dělají tyhle? To jsou snajpeři. Aha. Oho, to je... Ježiš, tohle ještě furt žije? To si děláš ze mě prdel. Počkej, my vyhráváme? My normálně vyhráváme s Clintonovou. Vyhráváme se všema, jak bysme mohli. Wow, ježiš, kolik těch levelů ještě je. No prdela, ježiš, já nevím už jako co mám tady dělat, zase, ok, tady to vypadá na katapulty, tohle standardní katapult hra, dáme tady rovnou tři, protože mi je celkem dost jasný, že to nebude stačit, co tady momentálně máme, zase podél, tady dáme ty lučišníky, dáme tady hodně footmanů a dáme na začátek ten barel nám tak strašně zachraňuje, prdel vždycky, nevím jestli jsem vám tady tohle říkal, ale já vám to velice rád teďka řeknu ještě jednou, ano, zachraňuje nám to prdel, protože oni vždycky tady takhle vybuchnou a potom zhoří v pekle. A co se tady teďka právě děje? Vůbec nevím. O ne, o ne. Co to je, sakra ty ringy? Já je nemám rád, oddělejte ty ringy! Já je tam nechci, já je nesnáším! O můj bože, jako ještě možná teoreticky máme šance vyhrát, ale muselo by se... O, trefa! My jsme vyhráli! Vyhráli jsme! O, konečně. O, děkuji ti moc, že jsme vyhráli. Lidi, já jsem tuhle hru hrál přes hodinu, abych tady tohle vyhrál. Vy nevíte, čím jsem si prošel. Každopádně se tam tady tohle líbilo, jestli budete chtít jít víc, protože teďka jsem už konečně unlocknul ten neon v sandbox modu, tak určitě můžete nechat pás nahoře, že budu se to moc vážit a klidně natočím sandbox s těmahle blbostma v příští epizodě, jestli budete chtít. Ale jo, ode mě to dneska oficiálně šet, takže ještě jednou díky, že jste se dívali a budu se nás opět těšit dalšího.